No a jak to vlastně začalo, jak jste se dostala do azylu? No tak, do azylu jsem se dostala, protože jsem měla manžela, normální rodinu, kde to fungovalo. No, několikrát byl ve výkonu trestu, čekala jsem na něj a když ten poslední trest, nevím, jestli to psychicky nějak nezvlád, před těmi 5 roky, co jsem vlastně narodil Filipek, tak se dostal do nějaký party, kde se vařily drogy, že jo, brali se drogy a prostě začal fetovat. Tím se to odráželo i doma, že jo, v té rodině. Když tu drogu neměl, tak byl agresivní a zlej, že jo. Mlátil mě teda převážně, dětem neubližoval, ale mě hodně, jo. No a vlastně, když jsem byla těhotná 28. týdnu, tak mě tak střískal, že ve 3 hodiny ráno mi praskla placenta, kde jsem předčasně porodila malého Filipa. Měl 70 deka a 47 cm vážel. No a hodinu po porodě, že jsem císařským řezem, že už jsem ztratila hodně krve, no, nebyla jsem taky na tom dobře, protože ten pan doktor Srnec, co v Teplicích jsem rodila, tak mi říkal, že z 99% to nepřežije ani matka, ani to dítě a že u nás pán Bůh stál, to jsme dobře žili oba. No, tak jsem byla vděčná hodně i za to, že teda nás zachránil oba. No ale hodinu po porodě mi přišel dětský pediatr, že to nezvládá v tom inkubátoru sám, v tom typicky, že tam nejsou taky přizpůsobeny ty inkubátory pro tady ty děti, takže ho hodinu po porodě přivezli vrtulníkem do Prahy na onkologii, kde byl nějaké 4,5 měsíce, kde ho tam dávali vlastně dohromady, že jo, kde zjistili, že má hemangiom, to je vlastně druh nádoru, kde to měl na mozečku a na játrech, vlastně do nožka to ještě má na nosánku, ale už je mimo nebezpečí, jako. A to jste byli v Motole nebo? Motole na ty onkologii. No a dneska? Dneska už je mimo nebezpečí, je v pořádku, na poslední kontrole jsme byli před rokem, teď už ho hlídá jenom paní doktorka, protože i ty lůžka na tom mozečku se mu ztratily všechno, takže úplně už mimo nebezpečí. Mám teda ještě na tom nosánku, kde to měl 6 mm veliký, ale tím, že roste, tak se mu to vlastně fakt vstřebává. Už to má hodně malinky, ale ještě furt je pod dozorem, jo. Takže to sledujou, ale furt se to ztrácí, furt je to menší, menší, takže se tady předpokládá, že to úplně až jako, že bude růst, že se to ztratí úplně, jo. Kde byste měla něco doporučit ženám, který jsou prostě vystavený tomu domácímu násilí? Tak, aby prostě nečekali na nic, že se to změní, nebo že se to zlepší, že chlap, když uhodí jednou, tak už to bude furt, furt a nikdy se to nezmění. Prostě zbalit to nejdůležitější, jako jsem tenkrát udělala já jenom rodní listy, občanku, do tašky jsem jim dala slipy, ponožky, ty tepláky na přivlíknutí a prostě odešli jsme. Pracujete? No teď nepracuju, byla jsem na mateřský dovolený, teď mi skončila, že jo, před rokem, no ale od té doby hledám zaměstnání, ale je to těžký, protože nemáme vlastní bydlení, že jo, takže je to tak, že třeba jsme půl roku tady, půl roku tam, rok, že jo, jestli všechno člověk tak nějak zařídí, ustálí se, udělá si to zázemí, trošku školku, že jo, škola, no tak je to těžký s tím zaměstnáním, ale teď už doufám, že všechno půjde, že už všechno půjde líp, prostě věřím si a chci to docílit kvůli svým dětem. Chcete ještě nějakýho chlapa? Ne. Teď momentálně na to nejsem připravená. Ono se říká nikdy, neříkej nikdy. Jako jo, protože je mi třeba 43 roku, nejsem stará, ale nejsem ani mladá, už jo, jsem taky v tom středním věku, kdy člověk už má takový ten svůj rozum, že jo, ale teď především, jako samota není hezká. Není hezká, ale mám malé děti a mám určitě velkou povinnost. Ne povinnost, jakože přišli na svět, ale prostě miluje nade všechno. A teď nechci tu lásku dělit mezi někoho ještě. Teď si myslím na to, že co si prožili, že patří jenom jim.